Káčo, Káčo, nebojte se, to jsem já, Čochtan, vodník ze Zlatý Stoky, okres Třeboň. Má ty dobroto, je to možný? Vy jste Čochtan? How do you do? Já jsem vás vždycky tolik chtěla vidět. Je, co já jsem se nasedávala u vody jako malá holka, jen abych vás tam někde viděla. Tam u ty dutý vrby, víte? Tam, jak honila taková ta velikánská štika. To nebyla štika, to byl bolen. Ten mě tam látil rybičky. Já jsem je prodával do hotelu. Vždycky jsem dával mandel, celý mandel rybiček za frťana. Já rád frťana. Taky ráda frťana? Mm-mm. Já rád frťana. To bylo krásné místo tam pod tou vrbou, víte? Jak se tam ta voda točila. No, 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 no. Vy jste tam chodívala jako malá holčička, jste tam chodívala zrzavá, pihovatá. Jednou jste tam byla, pamatujete, pršelo. Bylo to v úterý, já vím, protože já jsem vždycky v úterý pronásledoval šneky. A zrovna jsem pronásledoval šneka a vy jste tam přišla, pršelo, jak tam byly ty lopuchy tam u toho velikého oblásku, tak vy jste nějak klouzla a vlítla jste do vody a bylo vám tam až po bradu, pamatujete? Jak to víte? Jste mě stála na hlavě. A pozdějc, když už jste mutovala, tak jste tam chodila s tím Zemlejna, jak on se jmenoval. Jak měl ten placatej nos a ty uši jako Karfiol. To byl Mládek. No, Mládek, Mládek. Já jsem s ním tehdy ještě nesměla chodit. Já vím. Mě házeli Jíšku, abych to na něj neřekl. Já rád Jíšku. Taky ráda Jíšku. Moc ne. Já rád frťana, a totiž Jíšku. Jo, to bylo krásné místo tam pod tou vrbou. Jak se ta voda točila. Víte, já pamatuju, když tu vrbu sázeli. To je 510 let. Počkejte. Jo, jo, 510. Loni to bylo 509. Jo, jo. Toto letí, toto letí. Tu sázela nějaká, ona se jmenovala, ona to byla hezká ženská. To vám byla hezká ženská, co jí sázela. A když šla, to něco šlo. Tedy asi to nesla, co k ní patřilo. Ha, je mi ne. Ona byla nejkrásnější, když stála po kolena ve vodě. A proč? Ona měla nohy jako písmeno. Jako který? Jako O. Jako tiskací O. Ale když stála po kolena ve vodě a ty nohy, když ty tiskací nohy byly nečitelné, a když měla něco na hlavě, třeba krajíc, nebo košík, nebo švába, nebo... A proč? No, ona měla šišatou hlavu. Ona když šla jen tak, tak děti mysleli, že si jde hruška Mirnix, Tyrnix po poli a běhali za ní a chtěli ji zapálit a potom chtěli tancovat a zpět hořela. Hruška hořela, rozfajrovaná do běla, hasiči na ní chrst, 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 jeden si přitom spálil prst a přitom prát křičel ho, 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 ho. Víte, kdo mě tohle naučil? Ne. To mě naučil ten komik. Ten se sem jezdíval koupat o prázdninách. Ferenc se jmenoval, já jsem měl moc rád. O čem jsme tam mluvili? O té paní. O který? Jak měla ty nohy. Jako O. A, je, jako O, já vím. A jak když měla něco na hlavě a stála po kolena ve vodě a stmívalo se a padala mha a ona takhle stála a vy jste se semhle dívala. Tak jste měla dojem, že by tadyhle někde kousek dál mohla být hezká ženská. A ona chodila, on se jmenoval, on byl takovej, oni měli hrad. Oni vymřeli po přeslici, vymřeli. On jeden z nich chytil přeslici někde v cizině. On bojoval tam, jak se to jmenuje, takový slavný místo, jak tam ten říkal, to by tak tento, abych já z boje utíkal, to by bylo u Křesčáku. U Křesčáku. A vrátil se, no to víte, no vítali ho, kde jsi byl, napise, pojď sem, tu máš, vem si buchtu, sedni si, ne na tuhle seslita, nemá nohu, semle, a ty jsi stlous, a podívejte se na něj, to je náš hrdina, kde pak jsi byl tak dlouho? No, líbali se, ne, on nevěděl, fousy měl, chytil koutek, do toho koutku, jak se líbali přeslici, no a to víte, hygiena nebyla tenkrát, ještě na vymřelý po přeslici. Až se z hradu kouzilo, jak vymírali. A oni vám vymírali ve skupinách. On
Třeba to, když byl veliký, ono vám to s ním bacilo a to vám zaznělo. A když to bacilo s velikým, tak to zaznělo hluboko. A když to bacilo s malinkým, tak to zaznělo vysoko. A když to popadlo celou skupinu a bacilo to najednou, tak to vám byl akord vymírající dominanta. A všichni takhle vymřeli. Jenom jeden jediný vymřel po meči. Náhodou. On měl tasíno, nevšiml se, schýbal se pro bajgla a pro bodce. Ale ten, co ona s ním chodila, ten tu přeslici přechodila. Ale on pak už to nebyl on. On byl potom, on byl blbej. A on si nepamatoval, kde má rande, tak ona mu tam právě zasadila tu vrbu, aby trouba věděl, kam má chodit. Ale měl krásný brnění ten člověk. Ten vám měl brnění, takový to vám bylo brnění, no. Že on když byl v tom brnění, tak to brnění bylo okolo něj. Ale neříkejte. No, ještě ho mám skovaný, to brnění. Jo, to se topili lidi tenkrát, když plávali v brnění. To jste jen tak málo zatáhla a to brnění už dělalo svoji povinnost. Dneska je to blbý, oni se koupají, mají ty pneumatiky okolo sebe, ne? Než ho z toho vybabráte, on se dovolá a to není ono. A nebo se to musí prokousnout a ono to tak foukne do huby, já to nerad dělám. Mimu kolegovi na Labi vlí ten ventilek do krku a on teďka píská. Jo, jo, tam pod tou vrbou se scházeli. Celý generace se tam scházeli a vznikali někdy. Tam přece, to už bylo za vašich dob, přece, to už musíte pamatovat. Tam chodila ta Střeboně, jak se jmenovala, z náměstí. Která? No, jak, no, jak bydlela tam na náměstí, jak měla ten byt po tom, co se před ní odstěhoval. Jak měla ty tři děti s tím pekařem a její muž myslel, že je má s tím očraňku. A jak vypadala? Byla podobná lokomotivě. Jestli znáte nákladní lokomotivu Škoda, model TV2. To neznám. Ale znáte, krátký kotel, vysoký tendr. Pískala vždycky před tunelem. No. Tady dle měla zlatý zub vepředu, no. A všemu se smála, všemu. Jenom aby ten zub byl vidět. Já už vím, kterou vy myslíte. S kým tam chodila? No, s tím... Ze staré hlíny, jak šlapal zelí pro okres. Jak měl ty žlutý holinky s tím kulatým razítkem. Říkali mu hvázi kouleční korek. Jo, jak nosil ty vysoký lesklý boty. No. To byly pěkný holinky. Pamatujete se na ně? Pamatujete se na ně. Ještě je mám skovaný. Jak to? No, on u nich jednou plavala štafety, já jsem je chtěl stáhnout a oni byli fest, no tak šel sebou. Já ho nemohl zout ani pod vodou. Ale ona pochodila. Ona si pak vzala toho řezníka, jak měl to knihkupectví po první ženě tam. Ano, toho krátkozrakého. On špatně viděl. No, skoro vůbec ne. No, já vím. Kolikrát ke kilu svíčkový on dal přívažek tři mušketýry, jen to fiklo. On jednou rozemlel 2 roky prázdnin od Julia Vernea, nadspal je do buštu, lidi to snědli a 2 roky nechtěli nic dělat. On s tím měl velký potíže. Veliký. A on potom dostal cvikr, krásný. Cajs mu ho dělal zdarma, jako melou. On byl někde v lázních na rekreaci a tam byl taky cajs s paní Cajsovou. A ten řezník na tu paní Cajsovou strašně bral. A z toho pan Cajs poznal, že je asi krátkozrakej, když na ní tolik bere. No a říkal si, rozvod to stojí moc, cvikr je levnější, tak mu nabít, že mu udělá cvikr, aby prokouk. A krásnej cvikr vám udělal. Položil mu ksicht na papír, obkreslil, na míru mu udělal krásnej. 18 000 dioptrií měl ten cvikr. Tolik? Ano, 18 000. Víte, že když on šel v tom cvikru po Budějících a díval se směrem na Rakousko a bylo jasno, tak ho zdravili lidi až v Salzburgu. Prosím vás. No, jo. To byl cvikr, pane. Ještě ho mám skovaný. Poslouchejte, neutopil se ten řezník u nás na rybníce? Máte dobrou paměť.
Jak pak to bylo? No, žblunklo to. No, on přece byl tlustý, pamatujete, ten řezník. On byl přece lakomej, ne? A on ty klišky a tak a ty kosti a ten lůj, to mu nic nevyhodil. On všecko snět. Víte, že on každou sobotu oblízal špalek a ty háky, co to maso viselo? Měl přeci díry v jazyce. No a koupil si kánohéhu, neboli kánoe, a pádloval. A já jsem zrovna něco dělal na dně, jsem hnojil dno nebo něco, já už nevím, co to bylo. A najednou vidím také nahoře, on na tom kánoji a to břicho převyšovalo a ten opasek s tou přeskou buď připraven, tak jsem ho překlopil a on nebyl připravený. No nemá to inzerovat, když to není pravda, já to nevěděl. Ale chudák, víte, že ho nemohli dlouho najít? Já vím, 3 dny. Já mu seděl na ksichtu tenkrát. Měl ohromnej dech. Víte, jak on porážil telata? To nevím. On kejch a tele padlo. Víte, on jednou nějak měl rýmu nebo co. A on vám kejch a padnul zvěrolékař. No jo, jo, jo. To byla šlamastika. Zvěrolékař byl vlastně poražený na černo, ne? A on neměl bumáčku. No tak pak to nějak spatlali a on jako řekl, že měl červinku, tak to prošlo. Ale měl krásný pohřeb ten řezník, krásný. Kdy pak to vlastně bylo? No to bylo ten den, jak hořelo v Třeboni. Jak chytil pivovár, pamatujete? Jo, máte pravdu. No. To byla ta veliká katastrofa v Třeboni, víte? No. No to tak přeci od pivováru chytla sákristie a od sákristie chytla Sáložna. A pak to skočilo na hotel u Bílýho koníčka, hotelier Havlíček vyběhl ven a hořeli mu kšandy. A nádlesní myslel, že to je kometa a zastřelil ho a Havlíčková nádlesní mu strašně děkovala. No, takovou katastrofu Třeboně nepamatuje. No a mohla být daleko větší, jenže mě došly sirky tenkrát. Ale přijeli hasiči až Radotína. A co jich přijelo? No? Jenže to nemohli uhasit. Ale mohli. Ale oni hodili tu náslznou troubu do mýho rybníka a já jsem jimi zacpal. A víte, že mě to mohlo vcucnout? Ne. Jo. Oni měli tak mocnou stříkačku a tak mocnou pumpu tuzemské značky, že mě to mohlo vcucnout, ale nevcucla. Kam padete teď? Domů, dělat jížku. Jížku na polívku? Mhm. Vy ráda jížku? Mm-mm. Já rád jížku, totiž frťana.